Milí diváci, potřebujete garáž, pokud možno rychle a levně? Máme pro vás možná řešení s paní Zelenou. Dobrý den. Dobrý den. Tak jakou mám vlastně možnost, když potřebuji rychle garáž ze dne na den? Tak určitě to nejrychlejší řešení je, že si pořídíte rovnou hotovou garáž. No, ale takhle rovnou asi si ji nemůžu koupit, jako že si ji někde koupím a přivezu si domů. A dokonce můžete. Nákladní automobil vám ji přiveze na pozemek a jeřáb vám ji sundá přímo již na předem připravený základ. Rovnou takhle hotovou garáž? Včetně té fasády, včetně vrát, včetně oken, dveří, elektroinstalace, na klíč. To je neuvěřitelný, takže to si všechno řeknu, i barvu, všechno si přesný můžu říct tak dopředu a potom už přijde jeřáb. A sundá. No ale potřebuji nějaký základy asi, ne? Určitě pod tou garáž je potřeba připravit základ, který v podstatě je umístěn v přední části a v zadní části. Ta garáž je prakticky ve vzduchu. Je dimenzovaná na tlak zhora, to znamená, že nemusíte mít obavy, že se tam auto propadne nebo nějaký jiný. Jak je to možné? To znamená, že jiný základy prostě nepotřebuji vůbec nic připravovat. Bylo by to i nežádoucí. Je to úplně celé z betonu? Je to masivní železobetonová konstrukce, ten beton je vysokopevnostní, takže opravdu je zde kladen důraz na kvalitu, aby to ustálo veškeré nepříznivé vlivy, a to i z hlediska třeba poškození majetku, krádeží a tak dále. Opravdu je to bytelná varianta. Přece jenom můžu to mít někde, kde třeba památkáři mi řeknou, hlejte se takovouhle střechu, to teda v žádném případě, můžu si to změnit, dostavit, přidělat. Tam ty dostavby potom až po osazení, tak samozřejmě je s tím možné dělat cokoliv. Můžete tam umístit sedlovou valbovou střechu, ty dodatečné úpravy tomu se meze nekladou. Jako klasická zděná stavba. Vy jste ale v úvodu zmiňovala jeřáb, což mě trošku jako děsí v tom, že znám samozřejmě spoustu domů, které jsou jako na sebe naládovaný a nemůže se tam ten jeřáb vejít, nebo mi to sousedi nedovolí, muselo by se to dělat přes třeba jejich pozemek a tak dále. Mám ještě jinou možnost? Určitě existuje výborná varianta plechové garáže s omítkou, která navenek vypadá v podstatě jako zděná. Aha. Pak, když do té doby, než otevřete vrata nebo na to zaťukáte, tak opravdu nepoznáte, z čeho ta garáž je vyrobená. Tady jsou ještě asi jednodušší základy než tam. Tady je potřeba akorát umístit buď patky v určitých bodech, anebo se dá zhotovit základová deska a na tu garáž v podstatě umístit, namontovat. Velice oblíbenou variantou jsou ty patky v kombinaci se zámkovou dlažbou, protože ta se pak plynule napojí na příjezdovou cestu, chodníček a tak dále. To znamená, že tam už tedy jeřáb odpadá, já už si to smontuju sama. To už, buď si to můžete smontovat jako nějaký odborník sám, anebo odborník. Dobře, přece jenom ten design té garáže ze strany se mi úplně nehodí třeba k domu. Mám ještě nějakou jinou možnost? Těch možností je spousta. Určitě existuje varianta s rovnou stěnou. Můžete si vybrat z několika druhů omítek, barev, takže to opravdu jde krásně sladit i s vaším rodinným domem. Tady stojíme u dvojgaráže, přece jenom působí to na mě trošku masivnějším dojmem. Měla byste pro mě ještě nějaké jiné řešení? Tak v tomto případě mám pro vás výborné řešení a to je kombinace garáže s nástavbovým carportem, který v podstatě působí tím vzdušným dojmem, dá se různě napojit na to ty boční stěny, takže zabráníte jak foukání sněhu, nebo můžete použít trošku stínu. To je vlastně úplně stejná varianta jako předtím, akorát je to tedy menší a je k tomu přístřešek. Tak, je to variabilní řešení. Co kdybych chtěla vlastně jenom ten přístřešek, že nemám za stolik jako místa? Tak pak garáž existuje velmi zajímavá varianta, je to novinka, je to v podstatě japonský přístřešek z eloxovaného hliníku, který se dá různě napojit k sobě, ať už jakoby vedle sebe formou řadového stání, případně za sebe, může být i samostatně stojící. A tady je velmi zajímavá střešní krytina, která je v podstatě z vysoce kvalitního polikarbonátu s ochranou proti UV záření, takže opravdu to vozidlo pod tím se vám nebude přehřívat. Přehřívat, ano, to je pravda, protože teď vidím, že sluníčko krásně svítí a my jsme úplně v pohodě. Ano, tak mě napadá, mohla bych si tu jednu půlku přidat k domu a mít tam krásný sezení? Tak, teoreticky by to šlo, ale tady existuje lepší varianta. Tady si můžete vybrat v podstatě variantu pergoly, kterou ukotvíte jednoduše do domu a ještě vás to vyjde levněji. Paní Zelená, moc vám děkuju a naschledanou. Naschledanou. Ať si zvolíte přístřešek anebo garáž, vaše auto bude vždycky v suchu.